Krásné ráno, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, moc vás vítám do nového dne. Pevně věřím, že jste se všichni vyspali do růžova a že vykročíme tou správnou nohou budovat lepší republiku. Přátelé, je to třeba jako sůl, zpráv máme jako máku, tak jdeme na to, ať se práší za kočárem. V Praze přistál ukrajinský transportní letoun. Na tom by nebylo nic zvláštní, kdyby to nebyl Antonov, jeden z největších dopravních letounů na světě, ne-li největší, nepřiletěl k nám z německého Lipska, neměl barvy Ukrajiny a neletěl potom do Iráku. Teda, já nevím, jo. Teďko malinko odbočím. Tady máme kauzu Dozimetr, kde už umřel třetí člověk kolem toho. Za velmi pochybných okolností. Na nějaké náhody nevěřím. Měl se za sebe vraždit v Dubaji. Jo? Spíš to vypadá tak, že mu někdo pomohl, protože požádal o policejní ochranu. Spolupracoval s BIS, spolupracoval s policií, UOZ, já nevím co všechno. A v podstatě tady máme nějaké tajné služby, ne? Tak. Co v tom Iráku jako budu dělat? Proč přistával tady u nás? To je pro mě jako nepochopitelná věc. To asi není úplně jako běžný. Takže o to by se asi ty služby tajné měly trošku zajímat. A nebo to vědí, a nebo je to nějaký účel. Já nevím, přátelé, napište mi to do komentáře, jestli máte někdo nějaké bližší informace. Budu za to moc rád. Dvořák, Filip Dvořák, to je viceprezident Hospodářské komory české. Tak, Čína staví desítky uhelných elektráren a Česká republika je naopak ruší. Ale planeta je jenom jedna společná. To je geniální nadpis. Zdravé hospodářství může být v České republice pouze v případě, že bude stát podporovat stabilní ekonomické prostředí, vzdělání a také energetickou bezpečnost a hlavně soběstačnost. Česká republika se proto nachází na křižovatce. No tak o té tady hovořil Petr Fialovič, tak to bude ona ta křižovatka. Kdy se musí správně rozhodnout, kam se vydá a jakým směrem? Řekl viceprezident Hospodářské komory Filip Dvořák. No, já k tomu jenom dodám, že když se podíváme na velikost Evropy, tak ta je zhruba stejně velká jako Kazachstán. Když tady všechno vypneme a budeme všichni úplně zelený, tak to té planetě pomůže asi ze 7%. Já neříkám, jako 7% to je super. Ale proč máme my žít v jeskyních a Čína se nám s Indií má smát? Tomu nerozumím. To znamená, chtělo by to jako racionalizovat, udělat to správně, trošku nad tím jako přemýšlet. Ten Green Deal to je blábol a nesmysl jeden vedle druhého. My si tady schvalujeme, házíme si klacky pod nohy v době, kdy tady Petr Fialovič nám vykládá, že nám zdraží energii o pár procent. My dobře dneska víme, že ten průměr bude 15%. Jo. A že to některé ty firmy zlikviduje. My jsme v recesi. Už teď máme obrovský problém s odbytem. Naše zboží není konkurenceschopné. To může být konkurenceschopné ve chvíli, kdy máte nízké náklady, kterými děláte ten výrobek s přidanou hodnotou. To znamená právě energie, teplo a tak dále. My se to tady všechno likvidujeme. Jako čistý vývozci elektrické energie, jak jsem hovořil včera, na kávě s Vojtěchem. A oni se jako tváří, že to je v pohodě. No tomu nerozumím. To ať mi jako někdo vysvětlí tohleto, protože to je úplně padlý na šišku. No, Nizozemí dodá F-16 do 14 dnů. No, budou na rumunské základně. A velice brzy prý budou nasazeny do boje. Takže už se asi piloti z Ukrajiny naučili anglicky, tak to jsem rád. No a teď uvidíme, co to nakonec toho bude. Protože Volodymyr Zelenský zase nedávno všem vynadal, že se pomáhá málo, že je povinnost Spojených států amerických dát těch 59 miliard, nebo kolik teďkon zase, a že v podstatě oni nás jako chrání před Ruskem, že Rusko by nás potom napadlo. No, já netvrdím, je to hypotéza. Jo? Já osobně si myslím, že je velmi chybná a mylná, ale to je jenom můj názor. Každopádně, jestliže někdo tohle tvrdí, dobře, pohodě, ale v tu chvíli si to jako musí taky řešit nějakým způsobem. A mě tady to alibi a vyhrožování jako přestává bavit, teda upřímně řečeno. Ne, že by mě předtím nějak moc bavilo, ale tohle už mi přijde opravdu, opravdu přehnaný. No, podíváme se na akademický senát Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické v Praze, protože ti se opět
pokusili o to, že by odvolali pana docenta Ševčíka. To je takový jako never ending story. Tak, nikdy nekončící příběh. No, jenomže oni teď shodli na tom, že nemůžou podat vyjádření k podnětu rektora školy k odvolání děkana fakulty Miroslava Ševčíka. No, rektor Petr Dvořák Ševčíkovi vytýká, jo, podle něj nevhodné vystupování na veřejnosti. Akademický senát celé vysoké školy s návrhem na odvolání Ševčíka souhlasil už v červnu tohoto roku. Já jsem zvědavý, jak to nakonec celé dopadne. To si myslím, že bude ještě hodně zajímavé tohleto sledovat a byl bych moc rád, kdyby pan docent Ševčík zůstal tam, kde je, protože je to vynikající odborník na makroekonomii, jo, a zase, že bychom těch odborníků skutečných měli nadbytek, to bych úplně netvrdil. Na druhou stranu, tenhle člověk se chytne v soukromém sektoru stokrát lépe než v tom státním. Tak, na Staroměstském náměstí včera vlály izraelské vlajky, poté se připojily vlajky Palestiny a došlo tam k potyčkám. No, přátelé, já si myslím, že tohle je záležitost, kterou jako ani já, ani vy, ani nikdo z nás nevyřešíme. To musí vyřešit mezinárodní společenství, OSN, nejlépe a tak dále. To, které by Černochová chtěla zrušit, vymazat z mapy a vystoupit, to mě docela jako rozesmálo. A o tom jsem hovořil ve večerních zprávách včera. Každopádně tohle to bude narůstat. Jo, protože samozřejmě to napětí na Blízkém východě je veliké. K tomu se váže další zpráva. Vůdce Hamásu chce vyjednávat. Vůdce Hamásu je momentálně v Kataru, v exilu, a chtěl by vyjednávat s Benjaminem Netanyahuem. Ten řekl, že teď není čas na mír, ale že teď je čas na válku. Mě to trošku připomíná, že oni si myslejí na tu Gazu. A nejenom na tu Gazu, ale také na západní břeh Jordánu. Protože západní břeh Jordánu je momentálně jako ventil před výbuchem. Zatímco je hlavní pozornost oblasti Blízkého východu upřena na boje v pásmu Gazy, napětí strmě stoupá na dalším palestinském území, a to okupovaném západním břehu Jordánu. O tom jsem tu hovořil několikrát. Já jsem okupovaný západní břeh Jordán navštívil, konkrétně Betlém, to jste tady viděli v těch videích. A musím říct, že žít bych tam nechtěl ani za zlatý tele, protože to jsou skutečně, ti lidé jsou vězni v uvozovkách ve svém vlastním státě, nemůžou si rozhodnout vůbec o ničem, a co jim Izraelci povolí, to jim povolí, co jim nepovolí, to jim nepovolí. Takhle se dlouhodobě skutečně žít nedá. Co se týče pásma Gazy, tak tamto situace je ještě horší, to je de facto koncentrační tábor o velikosti 365 km čtverečních, což je zhruba velikost Bratislavy, protože tam má 341 km čtverečních, takže si to asi umíte představit, když se tam tísní přes 2 miliony lidí, kteří jsou bez elektřiny, bez vody a tak dále. Ta voda je tam dlouhodobý problém, že z těch vrtů má vyšší obsah soli a samozřejmě není úplně vhodná k pití. A to ještě říkám velmi, bych řekl, eufemisticky a nadneseně. Tak, tohle je zpráva, která se mi moc líbí a docela mě tato problematika zajímá. A to je, že Česká republika vsadí na modulární reaktory. Vláda schválila plán jejich rozvoje. O co vlastně jde? Představte si takovou malou jadernou elektrárnu ke každému městu většímu, do krajů a tak. Je to docela, bych řekl, dobrý nápad. Poprvé jsem o tom slyšel někdy před 3-4 lety a říkal jsem si, že by to bylo super. Ale na druhou stranu se domnívám, že tady máme Dukovany a Temelín, a jak Dukovany, tak Temelín si zaslouží po dvou reaktorech, to znamená 4 reaktory dohromady. Daleko radši bych viděl, kdyby je někdo dostavěl. To by bylo super. Jenomže tady je ten problém, že my jsme z toho vyloučili Rosatom, vyloučili jsme i ty Francouze nakonec a zbyl nám tam Westinghouse. No, tak si vemte, přátelé, kolik my těch peněz těm Spojeným státům americkým dáme. Tak kupujeme od nich stíhačky, jo? Budeme od nich brát ropu, tu správnou demokratickou, a já nevím, co všechno ještě. A teďkon teda nám tady ještě budou stavět jadernou elektrárnu. Firma, která nemá úplně jako nejlepší renomé, několikrát se dostala do krachu a má
docela potíže. Není to úplně jako, že by to byla naprostá špička. Kdežto ty atomové elektrárny, které tady máme teď na té bázi a byly stavěny de facto sovětského typu, tak pokud se nestane lidský faktor, jako se to stalo v Černobylu, tak celkem jako fungujou, ne? Takže já nevím, no. Přátelé, napište mi, jak to vidíte vy. Já vám každopádně přeji, ať máte krásný den, úspěšný den, ať se vám všem moc daří a na kávě s Vojtěchem na viděnou.